přišla na zbutí Budějovice Lítnout. Chtěli jsme se tomu vyvarovat a to se nám možná nepovedlo. Pak se hra vyrovnala. Samozřejmě bylo tam... nevím, jak to říct. Za stavu 2-1 jsem ukázal týmový duch. Kluci ještě zatím, samozřejmě trošku štěstí tam bylo. A pak se nám, trošku štěstí při tom hrál singlu, a pak se nám samozřejmě, kluci se hráli výborně 4-3. Velký štěstí pro nás samozřejmě. Díky, tomu bude ropa jeho hodnocení. Tak dnešní zápas byl z naší strany úplně jiný včera. Jsme opravdu chtěli Kladno přitlačit, což se nám povedlo, ale bohužel jsme dali jenom jeden gol z toho tlaku. A přišli jsme o to vítězství minutu a půl před koncem. Zase měli jsme přesilovky, které jsme neproměnili, ale já bych dneska hodnotil ten náš výkon jako velice dobrý a ze špatným koncem teda nic víc jako dneska. Bych našim klubům vůbec nevytknul a pokračujeme dál. Díky. Tu prostor pro nějaké dotazy, pokud jsou. Mím tomu tak.